Hi, I'm Bruce Buffer, and you're watching Let Them See a Thumb. MMA Let Them See a Thumb. Good. Hi, I'm Bruce Buffer, and you're watching MMA Let Them See a Thumb. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, MMA letem světem 157. vydání. Netradiční čas, ale v tradiční den začínáme lehce po 16:00, neb samozřejmě krizový stav si vypítal a i krizové řešení, protože toho mám dneska nějak hodně a zase bych to nestihnul a byli bychom 14 dní bez vysílání, tak to jsem si říkal, že si nemůžeme dovolit. Jako vždy, partnerem tohoto pořadu je nejlepší voda na světě Kirvi z Fajerských ostrovů. Krásná to země, kde nikdo kromě Jamese Bonda nežije, 30 000 lidí a především země bez jakýchkoliv chemických přísad. To znamená žádné zemědělství, žádné odpadky, nic takového, jenom čistá dobrá voda. Krásná. Již brzy k dostání na rohlík.cz a košík.cz. No a co nás dnes čeká, milí moji? Octagon Underground se blíží každým dnem a je úplně jedno, co si teď komunistický svině v poslanecké sněmovně říkají, protože na nich to zase visí, jestli bude krizový stav nebo ne. To je vlastně jako největší prohra, že tyhle ty kokoti zase o něčem rozhodujou. Odporní to lidé v čele se svým nechutným předsedou a Ondráčkem. No nic, tolik politické okénko. V každém případě náš turnaj se blíží a nic jej nezastaví. A jakmile to bude jedna země jenom trošku umožňovat, tak začneme. Nejpozdější datum začátku je 25.5. Ale já pořád věřím, že začneme dřív. No a začneme ten den turnajem, na kterém se možná představí i moji dva dnešní hosté. Těch turnajů bude celkově 7, možná 8, možná 6, podle toho, jak to celé vyjde. Jak to namícháme, ale určitě ne méně než 6, spíš 7. A včera jsme představovali velmi zajímavou pyramidu, která se dočká i superfinále, to znamená pyramidu do 70 kg, která je našlapaná od zhora až dolů českými a slovenskými talenty a my se s dvěma českými, možná ne už tak talenty, ale ostřílenými bojovníky, budeme bavit. A jako první přichází do našeho vysílání vůbec poprvé chlapík, který říká, jsem odhodlaný dojít si pro výhru celý pyramidy a udělat pro to vše, jdu to tam vystřílet. Dámy a pánové, the one and only, mistr Tadeáš Mavar Růžička. Ahoj, ahoj, díky za pozvání. Čau. Já děkuji, že jsi ho přijal narychlo. Nádherný brýle. To jsou fejky nebo děkuji, originál? Děkuji. To jsou fejky od Číňanů. Kolik stojí takovýhle ty vole skla přes celou planetu? Kolem 5 000. Jak od Nekeci. A co to je za značku? Já nejsem v tom úplně Versace. Zběhlej. Versace to jsou. Jo, já, to je uprostřed je Chobotnice, ty vole, to jsem si nevšimnul, vidíš to? Takže za 5 litr takhle, tak to se svět je hezký, ne? Hned potom spoza těch brýlí. Svět je příjemný, no. Vidím ho modrýma očima. Rád se teď v přírodě. Nasávám ten vibe tady. No jo, krásný. Kde to jsi? Na Podbabě teďkon. Na Podbabě. Akorát jsem byl venku, nestíhal jsem se vrátit. Odpoledne nemám trénink. Tak teďkon odpočívám, chillu. Perfektní, perfektní. No poslouchej, takže tady až Ružička, pořád platí ta přezdívka, kterou jsi vlastně v thajském boxu vybral sám, nebo kdo ti ji dal, Mavar? Tehdy mi Petr Otych, prezident vlastně thajboxerské organizace, slíbil, že když vyhraju mistrovství světa v Bangkoku, tak by byla škoda, kdybych neměl žádnou přezdívku a udělal to veřejně a nakonec nějak vybírala vlastně pro mě přezdívka. Dopadlo Mavar, což znamená jakoby v jiném jazyce růže a já to používám jako Mad Warrior. Že jsem trošku takový crazy v těch zápasech. A, trošku jo. Ale tak lidi to baví. Seš jeden z těch lidí, kteří jsou sledováni, byť, co si budeme povídat, ta stand-uperská scéna teď má trošku jakože svý problémy, když to řeknu hezky. Takže to znamená, ty jsi amatérský mistr světa. V jaký váze?
Do 71 kilo, do 70. Do 70 kilo, že jo? A jaký ještě, a když bys nás měl říct, jako, když by ses měl sám představit lidem, kteří tě neznají, protože moji lidi tě asi moc neznají, někteří z nich jo, někteří z nich ne, tak co bys tak jako o sobě řekl, čím bys ses pochválil? Tak řekl bych hlavně to, že trénu od roku 2007 a zápasím už 12 let. Začínal jsem vlastně polokontaktama, jsou kickbox na tatami, kde je trošku omezená síla úderu, ale rychlost a všechno vychází z toho. Pak jsem přešel do K1, do tajského boxu v 16. No a tam jsem vyhrál vlastně dvakrát svět. 2015 jsem vyhrál v tajském boxu a rok na to jsem vyhrál ještě v K1 v Dublinu. Vlastně dvě nejprestižnější organizace na světě. Amatérský. Vako a IFMA. Vako a IFMA, přesně tak. A mezi profíkama, protože ty udáváš 61 vítězství, 7 porážek. Kolik z toho je profi? V profi mám 20 zápasů, 18 výher a 2 porážky. A zápasil jsem na všech možných světových organizacích, jako je Tatněv, W5, Enfusion. Bylo toho hodně, no. No a poslední dobou já jsem zaslechl, že i ty jako začínáš hlavě přemýšlet o MMA jako takovém, tak nakolik je to pravda? No, je to pravda na 100%, už necelý 2 roky teď trénu u Andrého MMA. A proč jsem přešel, tak to je hlavní důvod ten, že ringové disciplíny jako je K1, tajský box už nemají žádnou pozornost. To znamená, když tam není pozornost, nejsou tam sponzoři. A my jako zápasníci to nechcem dělat zadarmo. Prostě musel jsem jít s trendem a to je MMA. No počkej, přešel. Ty říkáš přešel, ale ještě si neměl profi MMA zápas. No, jelikož mě vlastně sport živí, tak jsem nemohl úplně skončit s profi zápasem a jít zápasit jenom amatéry, protože vlastně to byl náš gameplay s Andrem. Vyzápasit se trošku na lize a potom v klidu přestoupit do profi. To znamená, jak si vedeš na amatérské lize MMA? Jakou tam máš bilanci? No, já jsem skočil do těžší váhy půl roku zpátky, ani ne. A do 77. Říkal jsem si, že to je liga, že mě tam nic nezastraší a vlastně prohrál jsem ve druhém kole na škrcení. No. Takže zatím jeden zápas, jedna prohra. Ano. Ale no, ale tak poslední prohra. Poslední prohra, OK. Na lize. Rozumím. A tak underground pravidla, to je pro tebe jak stvořený, to je naprosto jasný. Speciálně v tuhle tu dobu, to ti přichází do hry. Když jsi viděl tu osmičku na české straně, tak co jsi tak jako pro sebe řekl, kromě toho, že to tam všechno vystřílíš? Tak jednak jsem si řekl, že tam mám Krčmáře a Krištůvka, s kterýma jsem 5 let trénoval, jezdil na soustředění, byli jsme spolu furt, takže se známe. A jednak to, že tam jsou i kluci, co podle mě nemají na to takový kvality, aby to mohli vyhrát, což mi hraje do karet. Mm-hmm. Ono je ta česká osmička je zajímavá, že je vlastně více postojářská než MMA. Řekněme, že tam jsou 3 kluci velmi zajímaví v MMA, což je Chotěnovský, což je Dick a Lesy. Tak když by si měl tyhle ty 3 rozebrat, jestli je znáš, neznáš, jestli se s nima někdy potkal, co říkáš na ně? No tak Lesy ho znám z oktagonu, koukal jsem na něj, my jsme 2 úplně jiný světy, proto on nezná moc mě, ale já znám moc dobře jeho. Myslím si, nebo chci tenhle zápas z toho důvodu, abych dokázal všem, hlavně jemu, když říkal něco, že je rozdíl thai box a MMA strike, pohyb a tady to. Záleží, jaký zápasník, hodně záleží, jaký zápasník a já mu tam chci ukázat, že postoj mám úplně někde jinde a může to být v malých rukavičkách, může to být jakýkoliv. Tomáš Lesy, šampion thaiboxu, říká, to je pěkný sport, ale nebudou se na pohyblové MMA strikery chytat a tvrdě narazí. Ne, tak tohle cítím mířený na mě úplně, takže takhle odpovídám. Ty jsi měl relativně nedávno zápas v malých rukavicích na I Am Fighter. To je vlastně poslední turnaj, který byl před krizí, to je někdy 10. března nebo nějaký takový datum.
nebo 7. 8. 6. OK. Hezký zápas s Langlálem? Ano, s Langlálem. S Langlálem. A v podstatě si to držel jasně v rukách, ale pak tam prošel jeden úder vlastně a byl zhodně nahulený. To znamená, proč se na to ptám je, že seš ještě pořád zvyklý na ty velký bambule, že je to tak velký rozdíl, co si mnoho lidí neuvědomuje, že ty malé rukavičky a ty o něco větší bambule můžou dělat ty 2-3 cm rozdílu vlastně v té pěně okolo, tak velký rozdíl? Je to extrémní rozdíl. To jenom potvrzu. Nejdřív zpočátku, když jsem přešel do Rangersa, jak jsem si říkal, že v tom postoji aspoň budu být, ale ne. První měsíce jsem byl bitej, neuměl jsem to pořádně trefovat. Hodně jsem do toho plaval, neměl jsem takovej distanc. A byla to pro mě těžká změna, takže určitě je to rozdíl, ale já už jsem si na to zvyknul a naopak mi to vyhovuje. Je to fakt tvrdý. A v čem bys vlastně jako popsal tu, protože to je, co, úderová plocha se změní o 2-3 cm? Takhle na centimetry, nevím. nebo ne, jakože v tom útoku, já chápu, že v té obraně, ale to, co mě zajímá, je, že ty říkáš, že v tom útoku je to jako velký rozdíl, jak dopadne ten úder, jak ho trefíš, že jsi v tom plaval. Tak jo. Jako, jak je to možný? Hlavní rozdíl, proto se tam není vzdálenost. Nedá se tam, těžce se hrozně boxuje na blízkou vzdálenost, protože se tam nejde schovat za dvoják a uhybat do nekonečna a vždycky tě nějaký úder trefí, proto se tam drží větší distanc. Je tam méně úderů, raz, dva, tři, nejsou tam tolik kombinace. Hlavně v MMA, že jo. Já pokaždý, když dám kombinaci, já jsem zvyklý to zavírat nohou, tak mě kluci beru na zem. Takže jsem si to rychle odvyk. Ok, to znamená daleko méně kopání? Určitě, omezilo mi to kopání. Kopu určitě méně teďkon. Myslíš, že to je jedna z věcí, která, když na tebe narazí Lesy, Chotinovský anebo Dick, tak že ty takedowny, že to někdo zkusí vlastně na ty 3 takedowny v kole, aby získal ten vlastně bod, jako kdyby to bylo počítání? 100%. A já poslední měsíc netrénuji jinak, než se nepřipravu přesně na tohle. Takže rád si to vyzkouším a pojďte to zkusit, kluci. Co říkáš na slovenskou stranu? Znáš tam ty fréry v té 70 a po případě koho tam vidíš jako favorita? No tak, co jste vy psali jako favorita z OKTAGONu, tak to byl Marko Novák. S tím jsem zápasil, toho jsem porazil. Dál tam je, neznám úplně všechny ty kluky. Slyšel jsem o nich, ale nějak, že bych je potřeboval rozebírat. To úplně nevím. Sereš na to. Budu sledovat ty zápasy každopádně. Určitě vím, že tam jsou kvalitní zápasníci. Ne, takže. No, tak je tam určitě Denis Trypšanský, který šel vlastně zajímavý zápas s Lesim, to si možná viděl, to byl zápas večera určitě. Jo, to jsem viděl, ano. A Christian Simon, který to má 8-1, to je taky nepříjemný řízek. A ten mimochodem bude asi hodně hubnout do váhy. Jak ty to budeš mít s váhou? Protože váží se 2 hodiny před zápasem. Já už třetí týden teďko schazuju. Já jsem zvyklý právě z těch světových turnajů, že tam máme vážení každý den, takže jsem naučený tuhle váhu si hlídat a pohlídat si to, abych měl síly, no, ale není to nic příjemného, je to dieta, no. A teď vážíš kolik? Teďko vážím 75, lehce pod. Tak to je krása, to máš jako spoustu času. Pořád, bohužel, to vypadá ještě na měsíc přípravy skoro, no, ale uvidíme, třeba to začne dřív. Ještě jsem se tě chtěl zeptat, ty jsi prošel vlastně, nebo jsi v těch nejzajímavějších gymech, protože... Teď se mi sekáš trošku, co jsi říkal? Slyšíme se? Slyšíme se? Já tebe jo. Jo, je to dobrý? Slyšíme se teďkon? Já tě slyším. Tak vypadá to, že... No, já tě slyším. Teď jde o to, jestli ty mě... Já teď taky.
Jo, OK. Jo, slyším, tak to, co mě zajímá, jsou tví trenéři. Protože na začátku to byl Viktor Peterlík, Ondřej Spejbl Hutník a teď Andrej Reinders. To znamená, s kým vším vlastně spolupracuješ ještě? Takže teď mými hlavními trenéři jsou vlastně ten Andrej Reinders, MMA. Potom mám Michala Vančuru, Mikyho, s tím trávím v podstatě nejvíc času na lapách. Vlastně taktika a všechno. A pak mám Spejbla, který mi zařizuje vlastně zápasy, sponzory a snaží se o mě trošku starat. Uh-huh. A ještě jsem začal chodit teďkon do Kutil Gymu k Sašovi, k boxerovi. A to je vynikající trenér. Východní špička. OK. No dobrý, tak já udělám ještě jeden takový pokus. Já nám, tebe jsme tak nějak představili. A já připojím třetího člověka do streamu. Tomáš Lesy. Čau, Ondro. Nazdar, Tome. To je Tadeáš, že? To je Tadeáš. Ahoj. Pěkné brýle, nevím, na co ti jsou potapějské brýle venku, nechápu. Tadeáš se nám zasekl. Tak Tome, cítím tam už takový jako malý natěšení se na případný vzájemný zápas s Tadeášem, podle těch vašich výroků. Je to tak, nějak to tak vyplynulo samo od sebe. Mě psal včera, myslím, ten MMA matchups. Říkal, že by se mu ten zápas líbil, vytvořil tu grafiku rovnou. Tadeáš je takový průbojný, takový agresivní. A na tady ten styl moje hlava platí a jestli se utkáme, tak si s tebou poradím. Tady ještě než nás opustíš, tak nějaký tvůj koment k tomu? Nemám k tomu komentář. Musíte ten zápas dát jako první a uvidíme. OK, dobrý, tak uvidíme. Tak já ti děkuju moc, že jsi byl hostem MMA Letem světem a budu se těšit na to, že budeš jednou z ozdob toho turnaje, který začne, zatím nevíme kdy, ale nejpozději přesně za měsíc. Tak se mě hezky, hodně štěstí do tréninku a budu se těšit. Ahoj. Díky, ahoj. Zatím, čau. Tak, to byl Tadeáš Růžička. A teď Tomáš Lesy, tak jak se máš, Tomiko? Dobře, výborně, Ondro, díky za optání. Měl jsem to tak na knap, protože jsem jel z Karviné do Poruby s přítelkyní na veterinu, ještě do Orlové za mechanikem, pak mi do toho volal Erik, že už teda, nebo že by si chtěl rozhovor se mnou, tak jsem vystřídal kaču za volantem, šlapl na to a jsem připravený. Co ty říkáš na tu českou osmičku, kterou jsme vybrali? Česká osmička je určitě lepší, silnější, kvalitnější než slovenská. To myslím si, že je jasné. A čekal jsem tam někoho ještě vlastně z MMA, z Oktagonu. Konkrétně jsem tušil, nebo myslel jsem, že by tam mohl být Tichota. Mm-hmm. Ale ten tam není. Je tam vlastně Kubadik a Chotěňovský. Mm-hmm. Takže ti pasu z MMA. A zbytek těch kluků jsem viděl vlastně poprvé včera, když jsem se díval na jejich profily. Ten, který zápasil s Bulakavem, tak to mě překvapilo. To je jakoby celkem vysoká meta. Jako zápasy s Bulakavem je už úspěch. Ať už jako vyhrál nebo prohrál, to je jedno. Takže ten mě zaujal. A pak taky Tadeáš, protože vypadal na těch videích takový agresivní. Takže ti dva si pamatuju, zbytek ani vlastně nevím, jak se jmenují. A je mi to jedno. Rozumím. Michal Krčmář zápasil s Buakavem na turnaji v Praze a byly to velmi vyrovnané tři kola. Jakože nevyhrál samozřejmě, ale uměl bych si představit, že existují rozhodčí a organizace, které by mu třeba i to vítězství jako dali. Tak dobrý z jeho strany to byl zápas a vypadalo to, že kdyby to šlo ještě čtvrtý, pátý, tak by Krčmář byl úspěšný. On je fantastický kopáč. Myslíš, že to na něj, až na něj někdo z vás narazí, jako se to stane, že budete využívat spíš to natlačení na pletivo a ty pokusy o takedowny, nebo že pojedete striking v postoji? Jako ty takedowny a to pletivo hraje v náš prospěch, protože s tím máme zkušenosti, ale underground je o tom prostě si to rozdát férově, dát si do huby. A s tím tam taky jdu, jako nejdu tam vyhrávat na body, to nejdu nikdy do zápasu a jdu je tam vypínat.
Hodně trenérů mi psalo o tom, že o těch takedownech, že to je jako přísné. Jak ty vnímáš to pravidlo 3 takedownů, které znamená jedno počítání vlastně? No jako přísné, já si myslím, že to je fair, pokud nebo fair. Prostě jste se tak rozhodli a je to na vás a je to tak, pravidla jsou pro všechny stejné. A pokud se kluci neumí bránit proti zhodům, tak je to jejich problém a budu na to doplácet. A je to taková záchranná brzda? Jakože v hlavě, že kdyby ten striking nevycházel, jo, tak... Jo, myslím si, že pro nás jako MMA zápasníky je to vždycky možnost navíc oproti těm thai boxerům, to je jasné. No. Jak ty vlastně, mi řekni, teď trénuješ, protože ty jsi zvyklý trénovat na polské straně, Češina. A jsi ale doma na české. Tak. Takže to znamená, pro... když si to řekneme jenom mezi 4 očima, tak je nějaký barák, který je průchozí a chodíš na druhou stranu, nebo jak je to? Není. To v Polsku už jsem nebyl vlastně od doby karantény, takže v Polsku ani tréninky nejsou v Polsku. Stejně jako u nás jsou tréninky, běžné tréninky zakázané, takže trénujeme hlavně venku. Mám kamaráda, který má tělocvičnu v garáži, takže u něho jsme si schopni zasparovat, zatrénovat si, jedeme tam i zem, kterou jakoby teoreticky teď nepotřebuju, ale trénuju to, protože prostě já jsem MMA zápasník, takže trénuju všechno. A máme kde trénovat, není v tom problém, budu v dobré formě a připravený. OK, to znamená se, a váhově si na tom jak, přibral si trošku za dobu koronaviru, nebo... Ne, víš to, já mám svoji, když jsem ve fullu, když fakt jím sladkosti, jím hranolky, jím burgery, všechno, tak mám maximálně těch 76 kilo. A zhubl jsem vlastně hned, jak jsem začal řešit underground, tak jsem tušil, že mě tam budete chtít, že tam budu. Takže jsem hned začal s redukcí váhy a už jsem zhubl 3 kila. Jsem teďka na 73 kilech. A chci se co nejdřív dostat na těch 71, abych velkou část sparingu dělal v té váze, ve které budu zápasit. Protože jestli se vážíme před zápasem, takže tam vlastně nepřichází v úvahu nějaké přibírání, nabírání váhy. Takže budu zápasit v té 70, 70,5, nevím, jestli tam máte nějakou toleranci, jestli nám dáte. A tím pádem chci i v té váze dělat sparingy. Nechci to dělat tak, že budu na poslední chvíli něco zhazovat, ojebávat se na sacharidech, prostě chci mít sílu, chci být připravený a chci být plné síle. Rozumím tomu. Co říkáš na slovenský jména? Umíš si představit odvetu ve finále s Trypšanským? Je to něco, co by tě lákalo? Je to dost možné, protože Denis je kvalitní borec, to všichni víme. Zbytek těch frajerů moc jakoby je neznám. Co jsem se díval na jejich Instagramy, tak nevím, ani jeden mě nezaujal. Takže myslím si, že pokud se s někým střetnu ve finále, tak to bude Denis. Ale tak Christiana Simona znáš, ne? Christian Simon, to je... Christian Simon? On má 10-2, myslím? To je on? No, je to možný. 8-1, 9-1, 10-2. Viděl jsem v minulosti už jeho profil, jeho obličej, takhle jakoby by byl známý, ale nesleduju ho, nevím, jaký má styl, co umí, co neumí, to nevím. Marko Novák je mistr světa, mistr Evropy, mistr Slovenska, mistr všeho v thaiboxu. Za mě vlastně jako fakt kluk z Hanuman Gymu Bratislava, který umí nesmysl a pro kterýho tahle ta platforma může být jako vystřelující úplně, tak na to já se těším, ale když ho neznáš, tak to nemá cenu rozebírat. Řekni mi, co holky, co říkáš na českou čtveřici? Pudilová, Bleda. Já mám káčů, jsem zamilovaný a v pohodě. To chápu, ale holky v 61, co říkáš na to, že všechny vlastně vyzývají Lucku Pudilovou? To tomu rozumím. Každý si chce přihrát političku na ní, protože ona je vlastně UFC zápasnice a porazit jí by byl velký skalp. Takže tomu rozumím a fandím jim. Fandím všem holkám. Myslím si, že ta Lucka tam možná jako nejspíš bude dominovat, protože je přece jenom zkušená. Nebude asi pod takovým tlakem, nebude nervózní, když vlastně, když má zkušenosti z Ameriky, z UFC, tak myslím, že tady zápas na české půdě ji nebude znervozňovat, že bude v klidu. Bude možná agresivnější, nebo agresivně tak, jak bývala v minulosti, mi přijde, že potom poslední dva zápasy byla taková vypočítavá, dost mi přijde taková ostražitá, hodně se hýbala, méně útočila. Myslím si, že teďka bude víc tlačit na pilu.
a že je možné, že je tam bude kosit. No potom z druhé strany je tam vlastně Silent Killer, to je fandím, tu mám rád. Je tam Lucia Krajčovič, ty dvě vlastně znám z výzvy, takže tyhle ty dvě jsou takové adeptky pro mě na případnou soupeřku ve finále pro Podílku. Ještě sleduješ UFC a všechny ty hrátky okolo ostrova a takovýhle věci, seš jako in? Ano, jsem in hodně. Seš in hodně? Tak jednak, co říkáš na Denisa Procházka Esdemir, což jsme tak dlouho už očekávali, ale nakonec už to máme tedy potvrzeno. Jak tam vidíš šance českého borce? No, myslím si, že zrovna to je dobrý zápas pro něho, protože ten Esdemir je dobrý, to je jasné, tak v top ten je každý dobrý. Ale je takový, že i psychologicky to na Jirku může působit tak, že to není žádný zabiják, on je, to on je zabiják. Ale není to nějaká velká hvězda, ze které by měl mít respekt, ze které by vznikal tlak na to, že by na ten zápas bylo hodně očí i ze světa. Jakoby. A věřím Jirkovi hodně, nejenom v tomhle zápase, ale celkově v UFC. Myslím si, že on prostě věří té svojí cestě, věří tomu, co dělá. A pokud na tom nebude nic moc změnit, tak může prorazit. Může prorazit a já věřím tomu, že prorazí. Ferguson versus Gaethje. Kde je tvoje srdce a kdo si myslí, že vyhraje? Což můžou být dvě různé věci. No, kde je moje srdce? To je dobrá otázka. Asi spíš El Kukui. El Kukui je moje El srdce. Kukui! El Kukui! Jo, protože on, jakoby ten Gaethje je tež v klidu, mám ho rád. Akurát on nemá vůbec ten styl, který mám já a který si myslím, že je rozumný. On se zabalí do dvojáku, nechá si pustit dělo prostě na hubu a potom začíná pracovat. A to si myslím, že s El Kukuim nemusí být úplně dobrá taktika. No. Aha. No ale myslím, že to padlo s Khabibem, protože to je zápas, na který se těší celý svět už tolik let. A je to asi papírově nebo jakoby kvalitativně nejlepší zápas MMA, co kdy snad kdy byl a možná i bude, ale je prokletý, no. Tak doufáme, že to vyjde. It is what it is. No a ještě druhý titulák, který tam vlastně je, Sechudo versus Cruz. Souhlasíš s tím, že Cruz tam nemá co dělat? Souhlasím, ale takové to brečení a tak, stěžování si, já to vůbec nemám rád, já tady to neuznávám, prostě každý šéf, každá organizace, ty víš, o čem asi teď mluvím, prostě na něm je rozhodnout, kdo bude zápasit. A jestli tam je nějaký Petr Jan, který je nabušený, který je vlastně oblíbenec mojho trenéra, Michala Mankiviče z Polska, dává nám ho jako vzor a já s ním souhlasím, Petr Jan je výborný, ale prostě lidi netáhne, no. A vedení UFC, a teď nemyslím ani Dan Whitea, ale majitele v podstatě UFC, teď už to není Cufa, ale něco jiného, už nevzpomínám na ten název, tak oni se na ty zápasy možná ani nedívají, já nevím, mě nezajímá dobrý zápas, zajímají peníze, že jo. A to je prostě, asi proto se tak rozhodli, ale myslím si, že ho se chudo zničí, že na to, už vlastně s tím Garbrandtem vypadal Cruz, nevypadal tak, jak kdysi, prostě, ten Garbrandt byl rychlý, byl přesný, byl tvrdý a to je i poslední roky Sechudo. Sechudo se zlepšil hodně, v postoji vypadá výborně. Zdá se mi, že tam má i takový karatistický trošku styl. Postavil se ten poslední zápas tak trošku široko do boku a je rychlý, plus ten wrestling, myslím si, že ho přejede. Zpátky na českou scénu, my jsme společně o tom nemluvili, ale vlastně zápas, který tebe musel enormně zajímat, je Konrad versus Tichota, který se odehrál na Prime 3. Tak máš ho v hlavě a jak jsi ho typoval předtím a co jsi říkal pak tomu průběhu? Ten průběh, já jsem totiž jel na místo přímo do Šamorinu se podívat a přijel jsem zrovna během, myslím, druhého kola. Tak než jsem se usadil, než jsem se uklidnil a v klidu se díval, tak jsem viděl, myslím, půlku druhého kola a potom třetí. A je to smůla, prostě pro Míšu je to smůlné v tom, že on vypadá v těch zápasech dobře, je mat natrénované, věřím tomu, že je v dobré formě, ale prostě vždycky tam udělá nějakou chybu, zásadní chybu, která ho pak stojí vítězství. Teď na druhou stranu, jestli to je smůla, nebo jestli prostě dělá něco on špatně, jestli je něco v hlavě špatně, nebo nevím, jakoby vždycky tam je poměr toho, jaká část tvoří smůla, jakou část tvoří smůla, jakou část tvoří nějaká prostě příprava a tak dále, ale škoda. Fandil jsem Míšovi, protože je to můj kamarád, máme se rádi z výzvy. Jsme v kontaktu spolu stále, ale
Tichota je dobrý borec. Na druhou stranu zase on vydržel bití Tichota, prostě to přežil, nezlomil se v hlavě, což je prostě základ zápasníka. A on ho udusil, myslím, RNC na konci. Nebo... Jo, uškotil. Takže zase, jako dostávat bitku dvě kola a ve třetím kole Fréra subnout, je prostě respekt, to je třeba uznávat. A třeba se s Tichotou potkáme taky spolu v kleci, když budeme vyhrávat a rozdáme si to. No, já myslím, že určitě, protože pořád přeci jenom jsou ty váhy takové jakože nenaplněné v těch vašich nižších váhách, takže tam se dřív nebo později potkáte. No a poslední téma, nemůžu se tě nezeptat, protože tvůj kámoš a týmový kolega Legersky, ten každý den vymyslí nějakou hovadinu. Já už jsem si s ním psal, říkal mu, ty vole, už mě netrap, už toho nech, protože už ani nestačím registrovat, co všechno už si vymyslel za hovadiny. Ale proč ne, jako na druhou stranu to samozřejmě jako mám rád, takže ten víří vody a pořád vyzývá, tak Karola, to je jasné, ale Lajoše, tak když by si měl střízlivě případný zápas s Lajošem, ať už 70 nebo v 65, Legersky by byl schopný dát 65? Když tvrdíš, že jo, tak asi jo. Jako nedokázal jsem si to doposlal představit, protože ani on se o to nebavil nikdy. Je možné, že třeba jen tak provokuje, jenom víří vody, protože to je prostě macek, to je kus chlapa, ale... Kdyby tou dietou, kdyby měl dietu dlouhou, poctivou, pořádnou, tak asi je to teoreticky jo. Otázka je, jestli by to byl dobrý krok. A měl by šance podle tebe proti Lajošovi? Měl by šance. Určitě by měl šanci, on je zabiják. Já prostě vím z tréninku, co on dokáže, co umí na zemi, protože na zemi ještě nebudu tolik vidět, ale co umí na zemi, jak je silný, jak je tvrdý v těch úderech. Měl by šanci. Lajoš je výborný zápasník, ale já bych věřil Mateušovi na výhru. A kde by si Mateušovi věřil víc, v 70 nebo v té 65? V 70, protože 65 je moje, tam ať vůbec nechodí. OK. Tak jo, Tome, poslední otázka, koho by si tak přál do prvního kola z těch 7 zbývajících frérů, když by si mohl vybrat vyloženě? Tadeáše, tam už to je jasné, tam už mezi náma prostě ta chemie funguje. A Tadeáše, protože on je divočák a já takové divočáky rád skrotím. OK, tak uvidíme, jestli to dopadne. Who knows? Tak jo, tak díky, tohle bylo skvělý, moc rád jsem tě viděl. Pozdrav svoji milovanou a nejpozději za měsíc se uvidíme znovu a tentokrát už na našem oblíbeném místě. Dneska bylo hlasování o tom prodloužení stavu nouzového, že jo? Nevím, jestli už to dopadlo nebo nedopadlo, jak to dopadlo případně. Prosím tě, asi to dopadne, že si to prodloužejí, protože se dohodli s těma Komančama zase odpornýma, ale to vlastně jakoby na tom až tolik moc nemění, jestli my budeme zápasit, já nevím, 16. nebo 25. No jasné, to jo, no. Dobré, super, já jsem taky rád pokecal, jsem rád, že jsme se viděli, že jsem řekl to, co jsem chtěl říct a brzo se uvidíme. Zdravím dobré. Všechny fanoušky, že se Octagon bude nabitý, takže se máte na co těšit. A jak se vietnamsky řekne čau? Xin čau. Xin čau. Čau. Tak jo, to byl vietnamský řezník Tomáš Lin Lesy. Či z vás to neviděli, jeho řadu reality show Octagon výzvy a díl, kdy jsme vlastně kluky mučili a kdy polovina kluků byla vlastně profesionálně mučena a polovina kluků se stala jejich mučiteli, tak doporučuji, najděte si to u nás na YouTube, protože jednak je to super díl, jednak to bylo úplně neuvěřitelný den a Tomáš tam našel velké zalíbení v mučících technikách. No, tolik tedy, co se týká té 70, jinak ještě dopovím, že tam je spousta opravdu skvělých jmén, jak na slovenské, tak na české straně. Michal Zátorský, vynikající boxer, který už začal s MMA a ty pravidla taky pro něj jsou jako dělaný z OFI. Leonard Spišský, který šel s Denisem Tripšanským, takový talent, kterého jste možná zaznamenali v Pit Cage Fighting. Christian Simon, výborný wrestler, tam jsem zvědavý, jak mu to půjde s váhou a jak mu to půjde v postoji, protože on je opravdu fantastický, především když svého soupeře vezme dolů. Řekl bych, že to je takový deákovský typ. Marko Novák, už jsem se o tom bavil. Tomáš Drábík,
nechci říct legenda, to ne asi, protože ty úspěchy nějaký jsou, ale jako velmi známý thai boxer na Slovensku, dlouhé, dlouhé roky ho sledujeme. A Nikolas Krivák, to je Marek Vlasnica, který porazil Horinka a má to 3-1, jestli se nepletu v MMA, takhle z hlavy. No a Denis Trivšanský, o tom byla řeč, to je fantastický postojář a můžeme se jen a jen těšit. No a Nikolas Krivák, to je velký talent od Vlada Moravčíka, takže kluk, kterého když se na YouTube podíváte, tak má hezký zápasy na Dráku a Fight Night a na toho se taky moc těším. No a to je vlastně ta slovenská strana. No a českou stranu jsme více méně probrali. To, co je zajímavé, že opravdu tři bývalí nebo dva stále kmenoví bojovníci Lana Jimu a bývalý Tadeáš Růžička se potkají v jedné pyramidě. Michal Krčmář, absolutní světová hvězda a kluk, kterého by nikdo neměl podceňovat v případných sázkách, které typ sport se dívám, jestli už má vypsané, protože mě to zajímá, koho dali chlapi zatím ne. Zatím je jenom Lucie Pudilová za kurz 2, že vyhraje pyramidu, ale nic dalšího. Jsou tam ještě spoustu zajímavých věcí, jestli Krajčovič postoupí do finále a podobné, a Sabová a tak dále. Postup do finále. Lucie Pudilová 1,55, Lucia Sabová 1,55. To je zajímavé, že vlastně tyhle ty dva a Lucia Krajčovič 2,41. Je zajímavé, že vlastně vy můžete dát na typovací finále 2x1,55 na typ sportu za celkový kurz 2,40. Což se v tuhletu chvíli skoro zdá, jakože je to jasná volba. To, co je pro mě překvapivé, že hodně nízký kurz, nebo respektive hodně vysoký kurz, je 12 na postup do finále má Tereza Dvořáková, která to je taky jakože to je taky šrumec, co Terka Dvořáková umí. Magdalena Šormová má 2,5 na to, že postoupí do finále. No, vidíš to. Docela pěkný tikety. No, tak jinak ještě je třeba říct, a viděl jsem, že jste se mě na to ptali, co říkám na vyjádření Medojeda, Sandry Maškové. Neříkám na to nic, protože my jsme se Sandrou seděli, bavili jsme se o tom, bavili jsme se o jejich pocitech, které prostě jsou to nejdůležitější z bojových sportů, o tom, kam vlastně směřuje, jestli ještě vůbec někam směřuje. A zatím platí, že ten zápas se odehraje 5. září, pak když to bude jenom trochu možné, anebo v nejbližším možném termínu, kdy budou moci diváci přijít a využít tak své lístky. Na tom já v žádném případě, nebo z toho já v žádném případě neuhnu, ani Palo, ani Oktagon jako takový. Sandra se tam probojovala, Sandra si ten zápas zasloužila, Sandra si ho vybojovala a já jsem jediné, co jsem Sandře řekl, a takhle to určitě můžu říct, že nechci, aby to byla fraška, aby tam přišla nepřipravená a vzdala to, a aby vlastně jakoby svůj poslední zápas kariéry případný, nebo ne případný, ale aby svůj vlastně na 100% svůj poslední zápas kariéry odchodila tou fotbalovou terminologií, nebo aby tam jako v 10. vteřině něco klepla, nebo něco podobného, aby to nebyla fraška prostě. A to jsme si slíbili, že nebude, že bude chtít vyhrát za každou cenu, že má, řekněme, své tajné zbraně, které mají vymyšlené a že se připraví a že to bude prostě ten poslední zápas tak, jak má být a v tu chvíli nemáme žádný důvod ho neudělat. Kuba Voštátek se mě tady ptá, co říkám na kurzy airbike výzvy. No, přiznám si, že jsem to moc nedíval v poslední době, takže tady se musím mrknout. Tak, remíza je 65, tak remíza by byla extrémně jako zajímavá,
Ale Carlos je favorit za 1.35 a Attila za 3.02, člověče, je outsider. Tak samozřejmě tím pádem musíš sadit jako na Attilu. KO asi se sadit nedá. Většina tiketů je vsazena na Carlose, to je docela zajímavé. Není tam, kolik bylo vsazeno, ale 200 tiketů, to je docela dost. 126 tiketů bylo vsazeno na Attilu. Je to 70, nějakých 26. 5% tiketů vsazeno na remízu, 21 docela, takže lidi to zkoušej. Že by třeba dal, že dají litr a zkusí, jestli to nebude za 65 tisíc. Samozřejmě může se to stát, bylo by to obrovská legrace, kdyby se něco takového stalo. Tak Carlos je extrémně motivovaný, Attila taky trénuje. A dneska od 19 hodin se můžete na přenos těšit, já tam vlastně budu taky, budu to nějakým způsobem provázet trošku slovem, tak se můžete těšit, že to bude legrace a že nám to zase zpříjemní tu šílenost, kterou všichni zažíváme. No, to, co ale ještě se určitě musí říct, je turnaj UFC. Hodně z vás mi píše, jestli Nova bude vysílat celou kartu. Vypadá to, že ne. Že dneska jsem dostal odpověď, že z největší pravděpodobností pouze hlavní kartu. Samozřejmě na té celé kartě není takový zájem, když tam nemá být a nebude Muradov, což je škoda, protože to vše, co se odehraje pod kartou, je určitě velmi zajímavé. Fabricio Werdum versus Alexej Olejník, Tonda Pettisův odvětě s Donaldem Cerronem, Vicente Luque, Nico Price, fantastické zápasy, které nás čekají, Karla Esparza s Michelle Waterson. Není to úplně jednoduché na typování, protože samozřejmě nikdo úplně přesně neví, co kdo dělal, jak trénoval, netrénoval a jak trénuje nebo netrénuje teď především, protože naprostá většina bojovníků je z Ameriky, či vyloženě, že sídlí v Americe, tak nevíme, jak moc kdo kde mohl trénovat. Hlavní zápas Tony Ferguson versus Justin Gaethje. Bude to naprosto ojedinělý a velmi vlastně zvláštní turnaj, alespoň ten první. Kelvin Kattar vím, že je normálně z Bostonu, kde bylo všechno zakázané, konec konců jste viděli tak určitě rozhovor s Davidem Pastrňákem a tak dál. Přiznám se, že jsem nesledoval ty tréninkové kempy jednotlivých bojovníků, takže jsem sám zvědav na to, co to s nima udělá, jak třeba kolik bojovníků mine váhu, jestli se to nějakým způsobem projeví. Takže sázet na tenhle ten turnaj určitě nebude jednoduché v tom slova smyslu, že asi nejde dnes jenom o sportovní, řekněme, sázku, ale člověk musí brát do úvahu i to, kdo kde žil v těch nejtěžších týdnech a kdo se mohl jak připravovat, protože je jasné, že třeba borci z New Yorku, kteří tam třeba v tuhletu chvíli jsou, tak to mají daleko těžší než lidi v Kalifornii a podobně. Tak i to bude vstupovat do hry a ten, kdo bude chtít sázet, tak asi něco podobného by měl brát do úvahu a ne jenom čistě tu sportovní stránku. Tak uvidíme, jak se to projeví. Znovu připomínám, že v době zápasů bez diváků rapidně stoupá počet na plný počet kol, takže když byste chtěli to s tím trošku vyčurat a nevěděli jak, tak vsadit, že ten zápas doběhne na body. No a ta karta vypadá opravdu, opravdu skvěle. Tak jo, tak podívám se na nějaké otázky, jestli jsou. Připravujeme to, co ještě důležité k undergroundu, připravujeme balíček, který si budete moci koupit za
o něco zvýhodněnou cenu na všechny turnaje a především to připravujeme proto, protože si myslíme, že tam bude určitý limit v možném počtu připojení a chceme to říct dopředu, že budeme schopni možná zvládnout jenom určitý počet lidí teoreticky. Je to na mě až moc techniky, řešíme to, ale v každém případě budeme mít nějaký počet připojení, který vlastně vypíšeme a když se vyprodá ten balíček, tak potom už budou pouze ty jednotlivé připojení na, ty budou nějakým způsobem chráněné v tom datovém toku a ten zbytek prostě si bude kupovat jednotlivé turnaje. Takže nějak tak se o tom teď bavíme, abychom zabránili tomu, co, jak sami dobře víte, že se třeba stane občas u O2 TV, když je Slávie se Spartou a nebo Slávie v Lize mistrů, že jim to celé spadne a nějakou dobu se nevysílá tak dále, tak děláme všechno pro to, abychom na tohle to byli připraveni, kdyby náhodou ten zájem byl skutečně enormní. No, Airbike je dnes nikoli v 34. Muselo se to posunout. To znamená, jestli se nepletu, a neměl bych se plést, protože mě s tím otravuju dneska celý den, tak Airbike je dnes. Žena mi zakazuje, abych už dále vysílal. Čímž to pádem končím dnešní vysílání, protože v téhle té době to nejdůležitější, co je mít doma klid. Speciálně, když jsem si po dlouhé době chtěl pustit PlayStation. Tak děcka, děkuju moc. Myslím si, že jsme probrali v podstatě stejně všechno, co jsme probrat měli. A příští týden nejpozději se s vámi těším znovu a to už probereme i sázky na turnaj, který se odehraje příští sobotu, respektive našeho času v neděli ve 4 ráno, UFC 249 a po měsíci a třech dnech se dočkáme, ne, po více člověče, po skoro dvou měsících se dočkáme konečně zase turnaje UFC. Ten poslední, na něm startoval Dvořáčisko a teď nás čekají dvě titulové bitvy. Tak jo, pro dnešek je to vše. Díky moc, Fight Life pokračuje. Ať se vám daří. Stay home, stay safe, peace a smrt komunismu. Čau.